Čau kluci, vítám vás u dalšího videa, u třetího pokračování mé série o Trials Fusion. Tentokrát se podíváme do třetího levelu, který se jmenuje Urban Sprawl. Takže podíváme se na nějakého velkoměsta z sci-fi. A já se podívám, jestli už tentokrát si odemknu další motorku. Dáme si první kolo, je tréninkový level. A tam nás naučí asi nějaký nový triky. Jdeme na to! No, tenhle ten level Urban Sprawl jsem hrál skoro 2 hodiny v kuse, než se mi podařilo většinu těch tras dát v celku, bez stopek a restartů. Takže uvidíte sami, že ta trasa je opravdu o dost těžší, než byl Arctida. Hned tadyhle v tom tréninku, tady to se mi moc nedařilo. Tady ten skok na další díl, podívejte se. Tam musí zvednout motorku. Jo, tak tady to šlo. A ten další vypadá jednodušejc, ale ten se mi moc nedařil. Tak, podívejte se sami. Bum, a šup, a hlavou jsem tam skysenatáh. A znova. Ne, tak co teď? Ještě, yes. Dobrý, a teď pozor. Sky, tady se musí povalit tady to žehlící prkno, jak já tomu říkám. No, tam to hezky ukazují na té televizi, to zatím chápeme, zatím to ještě jde. Pum, spadni. A jedem. Co bude tady? Tak, tady to máme takovou houpačku, tu pak uvidíte v jednom z kol tady toho třetího levelu, že opravdu tohle to využijem, tenhle trik. Takže někdy musíme zpomalit a pak zrychlit rychle, skok. Další jízda a už jsme u cíle. Boom, do popelnic. Nebo co to je? Taký sci-fi popelnice. Takže to bylo první tréninkový kolo, to jsem trošku odbil. Ale teď přijde už jednotlivý trasy a ty už budou trošku těžší. Takže jdeme na to. Zatím mám pořád tu základní motorku, ale pokud zvládnu tenhle třetí level, tak bych si měl odemknout minimálně jednu novou a už se na to těším. A my jdeme do dalšího kola, Skyscraper Showdown. Takže mezi mrakodrapy se prožereme na našim Roachovi. No, zatím mám všechno zamknutý. Vezmu si Roache a jdeme na to! Skokánky, hezký mrakodrapy, právě vypadá to, že svítá. To je podivný letadlo nás málem smetlo. A skok. Teď hezky přistát. Tam víte, že závodím se svým stínem. Tady to je hodně održku. Dobrý, měl jsem dobrou rychlost. Zvládl jsem to. Tady je to zase zraný, tady musíte dobře přistát, jinak se tam rozsekáte v tom účku dole. Hop. A jedem. Šop. Teď další skok, velký. Tady bacha, nezadrhnem. A teď bude další. A už se blížíme pomalu k cíli. Velký let skoro. Tady jsem se vždycky rozsekal těsně před cílem, teď to uvidíte. Pum, a tadyhle to je šíleně zrádný, tady ten skokánek, jo. Ale dojel jsem tam a teď vždycky pát, až jsem mrakodrapu na zem. Tohle se mi líbí, že vždycky po zdolání toho kola je tam takový lecký držkopát, je takový zpestření. Jinak, pokud vás zajímalo, tahle hra se opravdu ovládá, jak jsem už to naznačoval předchozí videích jednoduše, je to de facto 2D hra ve 3D prostředí. Cí trasy nemáte jak kam zahnout, prostě jedete buď to dopředu, nebo můžete brzdit maximálně a nachláníte jenom motorku. Takže máme tady další kolo Park and Ride. A tady to je taková skejťácká záležitost, to vypadá, podívejte se, přesně tak, akorát na motorce. Tady nás to hezky nazvedává, tyhle gejzíry. A šup, blížíme se k silnici a k tenis. Ještě a šup. A už jsme u tenisového hřiště. A tady to je taky záludný. Tady musíte šikovně skočit a teď se dobře rozjet, protože tady to bude hodně strmý. Tak, jo, jsem tam. Jsem tam, pozor, teď nás čeká. Co to bude? Plavecký stadion, že by? Nebo řeka? Oh, bacha, a ty zase gejzíry nám pomůžou. A ještě jednou. A zase nahoru. Tady obsky vyváží přední kolo. Ty solární panely. A už se blížíme asi k cíli. Skok! Teď dobře dopadnou! Je to tam. A bum. Takže to jsme získali další zlatou medaili. Takhle to vypadá jednoduše, no. Nevíte, že jsem to jel asi 20 minut, že se mi to takhle povedlo. Výborně, jdeme dál. Musím přiznat, že dneska si musím u téhle hry spravit trošku chuť, poté co jsem se dověděl nějaký novinky o jejich chystaný NHL 15, ale to si nechám na nějaký další video.
A máme tady Blend My Ride. A tady to je hodně, hodně záludná trasa. Tu jsem taky jel si půl hoďky. Jsme v nějakém skoro vesmíru, nějaký futuristický vzducholodě se tady vznášejí vznášedla a my mezi tím musíme balancovat na našem roučovi. Tak a čeká nás tady myslím jeden nebo dva loopy, což je úplně sam poprvý výlet. Teď to tady vybral na těch schodech. A tady jsou takový nepříjemný malý poloviční účka. A podívejte se, ta trasa je složená z nich. A je potřeba dobře zase kontrolovat rychlost. Zase vzducholoď, výborně. A teď se blížíme k prvním takovým zádrhům, teď musíme přistát takhle, dělat otočku, přistát na vzducholodi. A rozjet se pořádně, protože nás čeká ten loop slíbenej. A jedem! A teď přistát zase na kola a zase další skok pořádnej. Yes! Další výskok a jsme u cíle! Zase se padám někam do nekonečna. Takže zisk další zlatý medaile, výborně. Pum. To je dobrá fyzika. No nic, my se podíváme na snad přeposlední nebo předpředposlední kolo třetího levelu Urban Sprawl a je tady Marina, nebo jak se to přesně jmenuje. Dostaneme se opravdu mezi futuristický jachty a Bůh ví, co to je, vidíte sami, zase motoristka. A tady to je opravdu, s tím jsem měl hodně problém s tímhle kolem. Vidíte, že jsem si musel teď několikrát pomoct a zpomalil jsem. Bude první takovej zádrhel, tady přeskočím ještě jezírko a teď to přijde. Tady je totiž taková šíleně strmá stěna, takže já jsem se musel trošku zpomalit. Rozjet se a pak tam skočit nahoru na ten kvádr. Není to vůbec jednoduchý, fakt to asi 30krát jsem to zkoušel. Podívejte se tady, teď se mi podařilo teda s odřenýma ušima. A teď tady bude ta houpačka, jak jsme ji trénovali v tom tréninku, tak tady bude přímo v akci. A zase je potřeba, nebo aspoň já jsem potřeboval si přední trošku tak zabrzdit, najet si, protože musíme mít větší rychlost. Pořádně se rozjet, abyste přistáli trošku dál, abyste nepřistali na začátku, teď to rychle rozjet a skočit. No už jsme u cíle, tady bacha jenom ten skokánek, ale to už je v pohodě. A je to, mám to za sebou. Tady to opravdu jsem měl co dělat. Ale dal jsem to. Takže tohle byla jenom stříbrná. Škoda. No a teď nás čeká. to bude skill level. Je to takový ta akrobacie na motorce. Jmenuje se to FMX Training Program. Já jsem vám to zrychlil. Jenom ať víte, o co jde. Podívejte se, děláte tam různý salta a srandičky a musíte napodobit to, co vidíte na těch monitorech. Musím si přiznat, že jsem místy nechápal vůbec, co po mně ty monitory chtějí, že jsem se tam točil jak čamrda a než se mi to nějak náhodou podařilo, tak byla pěkně dlouhá doba. Takže já myslím, že to ještě trošku teď zrychlím a střihnu, ať tady nejsme dalších 5 minut, jo. Tak, už se blížíme teda opravdu ke konci, podívejte se, že s tím motorem se můžete dělat opravdu skoro všechno. Ale ovládat to nějak smysluplně na těch dvou páčkách, musím se přiznat, mě zatím vůbec nejde. No ale dobře, už jsme se vrátili, teď nás čeká jenom dojet, můžeme si to vyzkoušet i tadyhle přímo při jízdě a myslím, že to není vůbec prdel. Že musíte se soustředit jak na jízdu, na náklon motorky, tak na nějaký akrobatický prvky. Myslím, že si to nechám na to další kolo, tak já bych to jenom dojel do toho cíle. Skok! A je to tady. A odemkli jsme Foxbat! Další motorku. A koukám nějaký kaktusovou challenge. A výborně pandu! To je čtyřkolka, která je v téhle verzi Trials Fusion úplně nová. Na to se docela těším. Uvidíme, doufám, že ji budu moct použít třeba už v dalším kole. Takže tady ten skill level mi dá teda zabrat. No a teď nás čeká, teď asi využijem nově nabité znalosti právě v nějakém kole, no, jsem na to zvědavej. Daredevil Showdown. Odvážný ďábel, no. Tak zkusíme Foxbat rovnou. Podívejme, jestli jde panda, ale panda nejde, je tam nepovolená, takže sáme Foxbat. Výborně. No, rychlá motorka. A teď tady musím dělat různý triky a já tady zkouším, jo. Nějaký body mi to přičítá, teda. A já zkouším, no. Zatím jsem hodně opatrný, já to pojedu na jistotu, ale zkusím tam nějaký srandičky udělat. Yes.
flip jsem udělal aspoň něco. Boom. Co teď? No, to bylo hodně, hodně opatrný. A teď? Superman. A teď bude hezky ohnivák. Yes. Tak, to se povedlo, jak je tam uhořím. A teď bude následovat už taková, taková hříčka, tam už nejde ani o to moc dojet, ale spíš udržet se co nejdéle naživu. A uvidíte, že už crank, level crank už mi moc nejde. Zkusím motorku, panda nejde, takže si dám zase Foxbat a jdeme na to. V levý části obrazovky vidíte, že tam je takový sloupec, to je adrenalin a ten vám přibývá, no víte, jak jsem to nepovedl, ten vám přibývá rychlou jízdou a těma akrobatickýma kouskama a vy teda musíte jet a nesmí vám dojít. Jo, to znamená, vidíte, že už klesá, takže musím rychle něco, nemyslím rychle se rozjet, už zase stoupá a musím proto dělat takovýhle srandičky, aby mi adrenalin nedošel a nechcípl jsem. Tak zkouším, co to půjde, uvidím, kam až dojedu. Pozor, stoupání, skok. A už se klesáme, tady to je hrozný. No, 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 a vypadá to, že je po mně, došel mi adrenalin. Já už to tady dneska ukončím, myslím, že tohle kolo líp zatím nedám. No a koukám, že se mi podařilo získat stříbrnou medaili. No díky moc za pozornost, já doufám, že ještě nějaký video Trials Fusion natočím, teď se s vámi už loučím, dobrý večer a čau.